vítám vás u dalšího dílu ze série rozhovoru pro politiku ne pro mladé. Dnes jsem teda tady s dvojkou v hlavním městě Prahy za Českou stranu sociálně demokratickou, Matějem Stropnickým. Dobrý den. Zdravím, dobrý den. Pane Stropnický, co je podle vás největším problémem dneška? Jako myslíte celosvětově, nebo v Praze, nebo v Česku? Jako pro mě je důležitý téma spravedlivá společnost. Pro mě je prostě důležitý to, aby, a myslím si, že to má tak sociální demokracie taky, proto to má taky v tom názvu, aby ta společnost držela pohromadě, to znamená, aby taky byla demokratická. Ono to jako vyžaduje to, aby se ty lidi měli aspoň, ne úplně stejně, ale aspoň srovnatelně podobně, aby viděli, že mají všichni přístup k veřejným službám typu zdravotnictví, školství, veřejná doprava, kultura, že ty věci jsou prostě pro ně dostupné, že si je každý může dovolit, že v té společnosti je nějaká férovost základní. A to je ten problém, že by se to mělo vyrovnat. No, teda dneska to hodně vlastně ovlivňuje globalizace, tohle tu otázku, protože někdo z té globalizace prostě profituje, někdo jako se vlastně veze na tom, že je tady možnost cestování a že je ten pohyb těch služeb a kapitálu a všeho, že se to prostě hejbe. No a někdo zůstává stranou tohohle. Ne všichni prostě z toho profitujou jakoby rovnoměrně. A to mně přijde, že je prostě úkol pro politiku, aby se ty rozdíly pokud možno jako vyrovnávaly, aby ta společnost držela pohromadě. To je prostě pro ně důležité. Jste vždycky byl známý tím, že jste hodně řešil bytovou krizi. Vždycky jsme to nakousli vlastně těma nedostupnýma službama. Jak podle vás by Česká strana sociálně demokratická to měla řešit? Došel jsem k několika záměrům v tom. Jo. Hlavní problém jsou prostě investiční byty. To znamená to, že si určitá část lidí ukládá svoje vydělané prostředky do vlastně bytů, do nemovitostí, radši než někam jinam. Tenhle ten biznis přináší té společnosti spíš problémy, protože prostě mladí lidi pak, ale i třeba seniori, kteří se chtějí přestěhovat do menšího bytu, protože už jsou třeba žijou sami, tak vlastně nemají kam, protože prostě ty byty na trhu nejsou. A nejsou tím, že by se málo stavělo. To se říkalo v době, kdy jsem byl na magistrátu, zelení to brzdí, ty to vlastně pořád srpnický to brzdí, jak se to stavě. V skutečnosti, když se člověk podívá s odstupem času dneska na tu křivku, jak to roste, od roku 2010 roste křivka dokončených bytů furt nahoru. Ale zároveň roste prostě i ta cena, čili v tomto tak úplně nebude. Minulý rok se třeba zrušila daň z převodu nemovitostí, taky jako nástroj toho, říkalo se to teda. Jakože se tím zlevní ty byty, no nezlevnily se prostě. Za poslední rok stouply ceny bytů v Praze o 12%, celé republikové 16%. Problém je v tom, že třetina bytů, uvádí sami developeři, se prostě prodá jako byty investiční. To znamená, my musíme se zamyslet nad tím, jak to udělat, aby bylo výhodnější investovat do něčeho jiného. Je potřeba, aby stát začal byty stavět. Aby je začal stavět a aby je začal vykupovat z toho trhu taky. A začal je nabízet za dostupnější ceny. To znamená, v tu chvíli najednou se vám ta cenová hladina začne trošku měnit. Pak je druhá věc, čili tohle to zahrnuje zřízení jakéhosi fondu dostupního bydlení. Vím, o čem mluvím, protože jsme takový fond spolu se sociální demokracií, já jsem to teda navrhl tehdy, na magistrátu prosadili i na úrovni hlavního města. Ten fond je každý rok nadaný 2 miliardy korun, čili to už jako funguje. Zatím za to většinou Magoš tady opravuje prostě stávající byty, ale měl by stavět hlavně. Měl by prostě hlavně stavět, anebo nakupovat, aby měl jakoby nějakou nabídku. Tak pak je potřeba být taky v některých ohledech jakoby přísnej, si myslím. Ta daň z nemovitosti, která je prostě velmi nízká, pořád ještě je za 80-metrový byt se v Praze furt zaplatí něco okolo 2000 korun za rok, to je prostě méně než jako povinné ručení na auto. Sociální demokracie má v programu, že až od čtvrtý nemovitosti, to znamená až u toho, kdo podniká, máte jeden byt, máte druhý byt, ten pronajímáte, máte ho třeba pro děti, máte chatu, furt nic, furt se nic nemění. Ale od čtvrtý nemovitosti už to musí takhle nahoru, protože to už je podnikání. Je to nastavený prostě blbě v tomhle ohledu a proto ten trh jako reaguje taky pokřiveně. No. Tak je ještě otázka, co s těma prázdnýma bytama. V Praze je zhruba 70 000 bytů prázdných, protože se vyplatí ten byt koupit a vlastně ho vůbec neobsadit, protože ten nájemník, no, ten vám ho samozřejmě poničí, že jo? Ten vám ho jako znehodnocuje soustavně. Když je ten byt prázdnej, dobrý, no tak sice nevynáší, ale taky nestrácí na hodnotě, protože to jde furt nahoru. Ten problém je potřeba vyřešit, je potřeba prostě jako pokutovat ty byty, které jsou prázdné, tak aby se to prostě nevyplatilo. Jaký má zelený program teďka dovolit Česká strana sociálně demokratická, nebo jak vlastně vy s tím hodláte postupovat? Sociální demokracie se přidala k těm, kdo říkají, že uhlí je potřeba, jako spalování uhlí je v České republice potřeba už ukončit a že se má ukončit k roku 2030. To znamená k té jako nejdřívější variantě,
která byla vůbec na stole na základě té komise, která se tím zabývala. Já jsem navrhl do toho programu a nakonec se to na té programové konferenci tam vlastně uplatnilo takový bod, který se týká zase úplně něčeho jiného, ale týká se ochrany půdy. Jo. Tak my tady nemůžeme tolik udělat s ledovcema. Je dobrý se prostě snažit jako o ochranu toho prostředí životního v těch věcech, ve kterých to jako proto něco udělat můžeme. My jsme ve středu Evropy, to znamená, přes nás jedou všechny obchodní trasy. No a u nás je spousta těch logistických center. Já jsem do toho programu navrhl, je to tam. Ve chvíli, kdy máte pozemek, který je zemědělskou půdou, tak je tam vlastně návrh, aby byl ten pozemek zatížený břemenem, že budete muset vlastně ho nabídnout státu, pokud ho budete chtít změnit na stavební pozemek. Aby se prostě další zemědělská půda nepřeměňovala na skladiště, haly a všechny tyhle výrobní centra. To je důležitý klimatický opatření, protože je to opatření boje proti suchu, kde zkrátka ve chvíli, kdy si to všechno vyasfaltujeme a vybetonujeme, no tak jako s tím suchem se bude bojovat mnohem hůř. Jinak pak je ta otázka toho evropského Green New Dealu, že je otázka pro mě třeba problematická, se přiznám, hlavně proto, že prostě jsem proti zadlužování na finančních trzích a ten návrh je koncipovaný, ten návrh Evropské komise je koncipovaný tak, že prostě Evropská unie si jako celek vlastně půjčí na těch finančních trzích, na ty investice v té zelené jako v té zelené oblasti, jenomže teď, co se všechno do toho zeleného takzvaně schovalo, tam schoval taky plyn třeba. Plyn ale není obnovitelný zdroj. Je to takový jako souboj vlastně těch starých biznisů od těch nových biznisů. Já si prostě nejsem jistý, jestli ty biznisy potřebují, aby byly dotovaný. Jako já si myslím, že výděleční věci si mají na sebe vydělávat sami a energetika je sakra výdělečná. Třetím velkým tématem, které pro mladé přitažlivé, vy jste v tomto tématu často vystupoval, ať už v bulvárech nebo seriózní médiích, a to je manželství pro všechny. Podpoříte jako případně poslanec manželství pro všechny? Jo, kolik v programu to je. Já s tím problém jako nemám a nikdy jsem neměl. Já prostě nemám žádný předsudky a zároveň mám ale srovnaný priority nějakým způsobem. To znamená, já si nebudu ten, kdo prostě tohle téma bude, přestože sám jsem gay, tak asi nebudu mít tohleto téma jako úplně prostě první na paletě. Na druhou stranu, já to vnímám jako legitimní ten požadavek, nemám problém s tím to podpořit. Další, už jsme to nakousli tím Green New Dealem, Evropská unie. Náš vztah k ní, to, do jaké míry bychom se vlastně měli řídit tím, tou jednotnou politikou. Můj vztah k Evropské unii je kritický hodně. Já se cítím být Evropanem, cítím se být jako automatickou součástí Evropské unie. Zároveň ale vnímám jako hodně biznisový projekt. Prostě je u Evropské komise zaregistrovaných 20 000 lobbystů. Jako je strašně těžký pro běžní lidi, aby prosadili v Evropské unii to, co si jako oni myslí, že se vlastně, že by se prosazovat mělo, musí se brát milion podpisů na referendum, nebo musí prostě, jako jo, to jsou strašně složitý legislativní kroky. Pak jsou tam registrovaní lobbysti, kteří obcházejí a to pak má za následek to, že Green New Deal je taky plyn. V tomhle ohledu jsem, nebo byla třeba ta obchodní dohoda s USA, že jo, to byl prostě další věc, která měla jako strašně poškodit evropské zemědělství, třeba francouzský zejména. Tak to jsou jako věci, které tam vidím jako problémové, ale zároveň Evropa je prostě záruka míru pro mě. To je jako pro mě hlavní hodnota, co se týče tohohle z toho. Víte, já tu vzájemnost evropskou vnímám jako samozřejmou věc. Já si myslím, že jako ne samozřejmou v tom, že by byla automatická, je potřeba o ní pečovat, ale samozřejmou, jako že si vlastně nekladu furt otázku, jestli náhodou nemáme být radši svazovou republikou Ruska. To já si jako nekladu tuhle otázku. Zároveň si myslím, že Česko má mít korektní vztahy s východem i se západem. Má. A já jsem třeba zastáncem potravinové soběstačnosti nebo zvyšování potravinové soběstačnosti, což je věc, která se EU nelíbí, protože Evropa prostě chce, aby ten trh co nejvíc, jako aby se kmitalo, aby furt to jako prodilo. Já v tom vidím i ten ekologický problém toho neustálého převážení všeho. Jo. Ano, někdo zase řekne, tady je prostě klimaticky náročnější vyprodukovat určitý jako množství zeleniny, to, který se třeba dneska očekává, nebo i ovoce, ale myslím, že se o to hlavně jako málo snažíme a že by to nepochybně jako šlo, jak ta soběstačnost permanentně klesá. A tohle třeba bylo něco, s čím podle mě se tady mohl jako parlament na tom ujednotit, vláda si to vzít jako téma a jít o té věci sakra vyjednávat do té Evropské unie. Proč se toho bojíme? Jako konflikt přece v tom společenství neznamená, že to hejtujeme, ale přitom je takových věcí, o kterých vlastně s tou Evropou je potřeba mluvit docela vlastně kriticky a jako rovnej s rovným, a o tohoto společenství je. Co přinese subjekt, ze který kandidujete, mladým a studentům, když ty volby dopadnou?
Jinak je tam ten důraz na to bydlení. My prostě víme, že ta otázka bydlení se týká hodně mladých lidí a že to není možné do nekonečna dělat tak, že všechny ty transfery finanční budou zajišťovat ty rodiny, protože na to prostě už nebudou mít. Nejpozději ty děti těch stávajících mladých už na to pak nebudou mít, protože odkud. Tato o bydlení, a tu jsme docela probrali, tak to nebudu znovu opakovat. Otázka životního prostředí, kterou taky jsme zmínili, tak ji chci ještě jednou vyzdvihnout, moje téma to bylo vždycky. Jo. Tak to já považuji pořád za důležitý a snažím se vlastně tu sociální demokracii přizpůsobit trošku ozeleňovat, trošku jí připomínat, že vlastně ta ochrana přírody a ta ochrana těch slabších lidí, že to vlastně jde docela dobře logicky i jako dohromady. Mladí lidi často nastupují do velmi prekarizované práce. No. To znamená do práce, kde nemáte žádný práva, kde vás můžou kdykoliv vyhodit, protože prostě nemáte zatím zkušenosti. Takže jdete a musíte a jdete z brigády do brigády. My jsme třeba začali s Janou Maláčovou vlastně jako ty kontroly těch pracovních podmínek, protože se bavíme o mladých lidech, tak se přece jenom nebavíme jenom o Pražácích, bavíme se prostě i o lidech jako v krajích, který právě často dochodějí nějakou školu, udělají maturitu třeba a pak rovnou jdou a pak stráví prostě velkou část života po různých fabrikách, montovnách a to. Čili tlak na zvyšování minimální mzdy, tlak na vlastně to, aby bylo čím dál méně těch dohod a čím dál více regulérních zaměstnaneckých úvazků, ze kterých vám plynou nějaký benefity, máte nějaký garantovaný dovolený, máte nějaký přestávky, tak to si myslím, že vlastně jako je důležitý a o tomhle tom nemluví skoro, bych řekl, nikdo. No. Tak když budu jmenovat tyhle ty tři věci, tak myslím si, že je tam jako nabídka pro mladý tam je. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji, nashledanou. Nashledanou.